lidi, tady jsme u nového videa. Natáčím tady se mou sestřenicou Evou. Řekni čau. Čau. Čau lidi. Dneska budeme hrát Minecraft. Proč mě zase matíš? To je vážně blbá. No tak jdeme, tady si to všepneme, první osobu. A chvíličku čekejte, já to tady stopnu tohle videjko a hned to... Tak už jsem zase tady a můžeme jít. Tady kde najít pouštní vesnici. Tady je hrad, lidi. Hned na začátku hrad. Hned na začátku hrad. Omiky, kámo. Jdeme na ten hrad. Na písku. Tak máme něco, že? Nechoď furt ke mně. Vážně, kámo, blbka. Ona furt chodí za mnou v Minecraftu. Ona je hrozná. Natáčela jedno video. Napište tam jenom Eva Brabcová a uvidíte tam jedno video a je tam jen Brawl Stars, pokud tu hru znáte. Tak tohle bude za chvíli stačit, natěžíme si 20. Pak půjdeme do toho hradu. Tak už máme 20 a půjdeme do hradu. Doufám, že tam budou aspoň diamanty. Tak jo, já to vykopu tady, aby jsme nespadli hned uprostřed. Než spadne do prostředka. Seš, Evo. V tom hradě. Ty jsi bugla. Nejsem. Pro mě seš bugla. Tady už to kopu. Už to tam vykopala. Jo, já už dávno. Jde jenom sedlo. Ty to ale nejseš. Já už jsem tam. Jirko, Já jsem si tady vykopal díru, když seš taková blbá. No, tak já si ho hodím. Otevřu si to tady. Já jsem tady už vykopal díru, já nevím, co tam furt děláš. Já tam nic nedělám, já už jsem vevnitř. Kde vevnitř? Já už jsem v tom, jo? A ty si pořád tam v tom vzadu, jo? Co? Seš, já to oddělám, tu šlapku. Prostě robí. Tak jo, tady. Jirko, mě nejde. To máš prostě buglí. Emeraldy. Co je emeraldy? Hustý. Tohle, tolik věcí dobrých. Tady byly i ty diamanty. Udělám si krumpač diamantový. Tak jdeme. A musíme se vystavit zase pískem. Proč se... Tak nechoď furt ve mně. Musíš Evo furt chodit u mě. Jirko! Tak nechoď furt u mě. Já teď nemám kostky. Seš blbej nebo co? Nemáš furt chodit u mě. To Tak pojď. by měla být někde vesnice. Nebo břečo, nevím, co to je. Ale měla být to vodou. Podle mě. Asi ne, nevím. Mělo být to tam. Co jdeme podívat? Kam je vesnice? Jest, vesnicu jsme našli. Lidi jsme je to jak bolem. Podíváme se, jestli je tady někde natěžíme si tady mrkvičku. Tak. Do komentářů
Napište, jestli hrajete taky Minecraft. Tohle je s craftingem typu. No, my nemáme tyčky přece lidi. Jo, Eva se tady odpojila, nevím proč, to je no. Budeme dát to sami. Ty jinak zase nenašla vesnici. Jo, a víš, že abych tě teleportoval? Jsme se podvádíme, dejme teleport. Tak tu najdeme pár dřev. Eva si nechtěla natáčet dneska. Nevím proč. Nevím. Chci natáčet sama dneska. Já vím, je blbka. Ale za to nemůžu. Tady vykraftíme krumpáč. A řekni, že dneska nebudu hrát. Dneska nebude hrát, protože je blbka. To jste slyšeli. Tady děláme tyčky. Krumpáč. Tak. Jdeme kraftěk v té ukradne. Jo. My postavíme ukradnem. My jsme takový zloději. Tak. Jdeme. Možná, že bychom vzali tu torčku. Jo. Tak jdeme. Nebo nebudeš natáčet. 2 tady nebudeme natáčet. Proč? Bych si natáčet do rozčenýho pokoje. Maderik. Ono videa nezabít? Čekajte lidi. Tak jdeme lidi. To asi nebudem. Ani kolik je tady těch zombíků? Lidi, kolik je tady zombí? Těch zombíků je tady kilo. Lidi, kilo. Kdyby nám padla ta enchantovaná lopatka, to by bylo ještě nejvíc. Ne, asi ji zabijou. Proč? Máme ten krumpáč a zkusíme zabít tím krumpáčem. Nic. Z nich nic nevypadlo. Vážně nic. Sypněte. Jdeme se mrkvičky. Mrkvička. No. Pojď. Šipněte. Stále vesnice pro Mrkvičko. Hlava. Pojďte. Strhnu do laví. Ten creeper zabil zombíka.
A jdeme zase asi do té vesnice, půjdeme do hradu. Jdeme do hradu. Ten hrad nebude, ale půjdeme do hradu. A si ukončíme tady tohle Minecraftu. Vesnici, jak přežíváme. Ale až to ukončíme, tak tady se napapáme tam jabličky. Tady půjdeme na vrch. Na vrch, úplně na vrch. A to si na vrch nepůjdeme, to nevadí lidi. Tady půjdeme. Já vám řeknu, tak asi čau. A čau. Ještě než to ukončíme, tak dejte asi do 20 lajků. 20 lajků dejte. Napište mi do komentářů, jestli hrajete taky Minecraft a čau, mějte se dobře a čau. Jak tak čuví. Čauky.